Tak a v tuhle chvíli tedy tu následující hodinku spolu strávíme nad palčivou otázkou, jak přenést školství do 21. století, přičemž kromě toho, že mě bude potěšením klást otázky našim brilantním panelistům, tak zvu i vás, to znamená vás všechny, co nás sledujete, k tomu, abyste se do téhle debaty zapojili s námi prostřednictvím aplikace Slido, protože vám dáme prostor v takzvaném Q&A, kterým tento panel završíme. Takže pište nám své otázky, dostaneme se k nim. A teď už tedy slibovaní panelisté, lidé, kteří se českým školstvím, jeho současnou podobou i perspektivou jeho optimálního rozvoje dennodenně zabývají. Zdravíme Boba Kartouse, CEO Prague Innovation Institute. Dobrý den. Nevím, jestli se s Bobem slyšíme, vidíme. Nejsem si tím jistá. Zdravím Evu Pavlíkovou, COO Česko Digital. Vítejte. Hezký den, děkuju. Taky Zdeňka Slejšku zdravíme, ředitele Edu Změna. Dobrý den. Dobrý den. Dále je s námi Marie Čápová, ředitelka základní školy Neštěmická. Vítejte. Dobrý večer. A v neposlední řadě manažer projektu Učitel na Živon, pan Kryštof Vosátka. Hezký podvečer i vám. Zdravím. Tak, úvodní otázka pro každého z vás. Co dnes dělí české školství od toho, aby reflektovalo standardy a potřeby 21. století? A poprosím o odpovědi třeba do 1–2 minut. Tak, třeba Eva. Děkuji moc a dobrý den všem. Jsme tady vlastně v roli, kdy s projektem Učíme online, si vlastně pomáháme školám, pomáháme učitelům, pomáháme i rodinám, aby vlastně zvládli přechod z té normální výuky do té distanční výuky. Vlastně vnímáme, že to, co je nejvíce potřeba pro tu jako silnou změnu, je v podstatě podpora společnosti a i podpora jednotlivců, protože vlastně vnímáme, že je tady spousta nadšených učitelů, spousta nadšených ředitelů, ale často jim jako chybí jenom ta důležitá pomocná ruka, aby si třeba s těmi technologiemi naučili pracovat. To znamená, my v tomhle to vnímáme jako velmi pozitivně a my se snažíme té společnosti, ty jednotlivé cílové skupiny motivovat v tom, abychom jim podali pomocnou ruku a pomohli přenést do toho 21. století. Děkuji moc krát. Stejná otázka pro Marii Čápovou. Co nás dělí od toho, abychom i na té školní úrovni žili ve 21. století, tak jak to jenom optimálně jde? Já bych popsala tu situaci, která teďka momentálně si ji prožíváme stále ještě, protože v naší škole jsou 3 třídy stále ještě na online výuce. Popsala bych to tak, že se snažíme dělat, co můžeme. To znamená, že vlastně objevujeme nové možnosti, platformy, na které pracujeme, a zároveň se vlastně učíme zacházet s tím, co nám umožňuje digitální vzdělávání. To znamená, obsahy přenášíme vlastně do toho online prostoru, do rodin domů, pracujeme i s rodiči, kteří jsou nám velkou oporou, a myslím si, že si vedeme jako celek velmi statečně. Děkuji za úvodní optimismus. Zdeněk Slejška. Já bych to shrnul vlastně jako do toho, že si myslím, že nás dělí od toho to, aby jsme si ujasnili, co v současné chvíli vlastně od té školy chceme. Mám dojem, že těch požadavků, co na školu v tuto chvíli hrneme, je v obrovské množství a naráz to zvládnout. A potom učitelé jsou vlastně jako vystaveni neuvěřitelnému množství vlastně jako požadavků, že mají zvládat jak vlastně jako výuku nějakých jakoby znalostí, tak rozvoj vlastně jako dětí z hlediska nějakých sociálních vlastně jako dovedností, mají vyrovnávat vlastně jako nerovnosti, které v té společnosti jako existují, a spousty vlastně jako dalších věcí. A podle mě nemáme jako společnost v tuhle chvíli jasno, co v dnešní době škola má plnit. A tady to si potřebujeme vyjasnit a potřebujeme mít vlastně jako potom jasnou zakázku, jasnou prioritu, na co se mají školy soustředit. Díky moc. A poslední, s kým se teď už vidíme a slyšíme, na Bobu Kartousovi se pracuje, je Kryštof Vosátka. Tak poprosím ještě o vaše úvodní komentativní slovo na téma, kde máme vlastně rezervy, abychom v tom 21. století skutečně v rámci vzdělávacího systému byli. Díky, jste mi dala trochu jinou otázku než těm přede mnou. Tak já, ne, já jsem jenom nechtěla úplně, já jsem nechtěla říkat dvakrát totéž, ale vlastně se pořád tam na totéž. Vyložte si to, jak potřebujete. Já to provedu, dík. I mně přijde, že já souhlasím s tím, co tady zaznělo, i v keynote, i od mých kolegů tady, zdravím vás. A zároveň mi přijde, že to, co nás dělí, je pořád něco jako anglicky mindset change, nebo změna postoje v tom, co je důležitý ve vzdělávání. Že mně přijdou technologie jako zajímavý téma, aktuální. Vzdělávací obsah je zajímavý téma, důležitý, ale nakonec mě fakt zajímá, co tam je za lidi, co jsou učitelé za lidi a hlavně, jak se učiteli stávají, jak jsou podporovaní v té roli, protože to vzdělávání je nakonec o lidech. A kdybych si měl dovolit tady nějakou jako contrarian thinking nebo kontroverzní věc pro Startup Disrupt a tenhle večer, tak můj návrh by byl, že ten největší pokrok ve 21. století nebude technologický. Největší pokrok ve 21. století bude souviset s tím, co je člověk, jak se k sobě chováme, jak spolupracujeme. A na tohle bych se potřeboval zaměřit, protože si vlastně myslím, že to je i v jádru toho, jaký jsou výzvy teďka pro školy, pro učitele, pro ředitele a pro rodiče. Že nakonec ty výzvy nejsou technologicky jenom, nebo jsou technologicky jenom nějakou částí. To je celý. Děkuju moc. Já se teď zeptám jako někdo, kdo českým školstvím vlastně nikdy neprošel. V čem se liší třeba od toho anglosaského, německého, francouzského? Asi bych se zeptala Evy Pavlíkové jako první. Já se přiznám, že nemám úplně to srovnání, ale to, co si myslím, že je vždycky společný, je to, co popsal můj předřečník. Já si myslím, že to je vždycky o lidech a o tom, jak ty jednotliví aktéři v tom vzdělávacím systému rozumí té své roli. To znamená, jak ten rodič rozumí to, co v té škole dostane pro to své dítě, jak to dítě rozumí tomu, co dostane v té škole. Myslím si, že to je jako o vzájemné zodpovědnosti a o tom pochopení, co vlastně od té školy vůbec očekává a co může dostat. Aha. Je vlastně tohle tedy tou hlavní výzvou pro tohle století, ptám se Zdeňka Slejšky, například v tom českém kontextu, tedy to, že aktuální české děti a studenti logicky dostávají v té škole trošku jiný obsah, nebo vlastně výrazně jiný obsah, než jejich rodiče a prarodiče ze zjevných politických, historických důvodů, v čemž by jsem tak řekla, že možná intuitivně může spočívat jeden z těch rozdílů s tím dlouhodoběji svobodným světem, řekla bych. Já si myslím, že tak jak já vnímám to české vlastně jakoby školství, tak je to tak, že o českém školství se říkalo, že je vlastně jako skvělý, že vlastně jako připravuje, vlastně jako, že absolventi jsou jako vybavení obrovským množstvím znalostí v porovnání vlastně jako se západním světem, ale problém podle mě jako byl v tom, že my jsme vlastně jako vybavenější z hlediska těch znalostí, ale vlastně jako velmi obtížnější se je třeba dokážeme dávat do nějakého kontextu, vlastně jakoby kriticky o těch věcech přemýšlet, prezentovat je, vystupovat vlastně jakoby v těch měkčích věcech a tam nás leckdy vlastně kolegové, vlastně jako spolužáci vlastně jako z jiných vlastně jako států tady v tom vlastně jako přečili a byli vlastně jako sebejistější v tom vystupování, v tom fungování vlastně a tím pádem vlastně jakoby ty naše, dejme tomu, vlastně jako pozitivní věci nebyly vlastně jako zužitkovaný. A z mýho pohledu je to vlastně jako najít tu cestu mezi tím, co jsme vlastně jako, dá se říct, ovládli velmi dobře a co bylo možná vlastně jako dobrý pro tu generaci, pro generace vlastně před náma, ale díky tomu, že se vlastně jako ten změt jako diametrálně vlastně posunul dál, tak je nutný, aby to i ta škola vlastně jako reflektovala a posunula to. A to je to, o čem jsem mluvil i na začátku, vlastně jako ujasnit si, kde v tuhle chvíli máme tu prioritu, co vlastně jako potřebujeme, aby vlastně jako ty učitele, to, o čem byl Kryštof, vlastně jako dokázali, zvládali a aby vlastně jako to bylo o tom, jak vlastně ty věci základní, jako zásadní, které v tuhle chvíli jako identifikujeme, dokázali předávat. V tom případě se ptám, jak velkou prioritou je podle vás Zdeňku školství a vzdělávání obecně v České republice, například z pohledu porevolučních vlád? Než se dostaneme tedy k těm detailům v rámci uvnitř toho samotného vzdělávacího systému, tak jestli, na jak vysokém žebříčku těch prostě celkových priorit si tahle oblast z pohledu té polistopadové politické generace stojí? Bohužel je to vždycky deklarativní záležitost při volbách, že vzdělávání je důležitá záležitost, ale potom se školství vlastně jako stává vlastně jako nesilovým, nevýrazným vlastně jako rezortem. Je to vidět i na množství vlastně jako ministrů, kteří se tam vystřídali a jejich vlastně jako síly, kterou měli vlastně jako na prosazování některých jako důležitých opatření. V tuto chvíli víme, že české školství je podfinancovaný dlouhodobě, zhruba do průměru OECD států, tam každoročně chybí 50 miliard vlastně jako korun, tak aby jsme se dostali vlastně jako na průměr, který vlastně investují vyspělí státy do školství, HDP, teda ještě jenom doplním. Takže vlastně jako je to rezort, který je podfinancován a který je na okraji zájmu, protože prostě ty jiné rezorty mají výraznou prioritu. A ještě ale důležitá věc, ono to není jenom o těch politicích, ono to je vlastně jako o veřejnosti. A tam víme, že vlastně jako většinová společnost je se školstvím vlastně jako kdyby spokojená, protože má pocit vlastně jako, že tam není zapotřebí ty věci moc měnit. A to je vlastně jako o nějakém změně toho, že vlastně jako musíme to dát jakoby ještě výš na větší prioritu. Tak tolik. Teď během pandemie jsme se stali unikátem v tom, že jsme dětem předepsali distanční výuku. O čem tohle vypovídá? Logicky se nejprve zeptám učitele naživo reprezentovaného Kryštofem Vosátkou. Na to úplně nevím, jak odpovědět tomu. Pardon, já přemýšlím totiž o té předchozí otázce, protože já mám to reálné srovnání s anglosaským světem. Jo? Ano. Tak si to tady píšu, potom já to klidně předám pro tuto otázku kolegům, protože nevím přesně, jak na ní odpovědět. Tak odpovězte na otázku, na kterou jste se připravili. Protože já jsem studoval v Americe, v Massachusetts na střední škole a potom jsem měl velký štěstí, že jsem mohl vystudovat celou univerzitu v Británii, byl jsem na Oxfordu, pak v Londýně a pak na Cambridge. A já tady mám v tom srovnání jednu dobrou zprávu a jednu špatnou zprávu, podle mě. Jedna dobrá zpráva, nebo taková jako zajímavá zpráva, je, že podle mě české školství je na tom z hlediska jako struktury a té sítě v něčem líp než ten anglosaský svět. Anglie určitě, Amerika taky, protože Británie a Amerika jsou v něčem extrémně elitářský vzdělávací systémy. Tam těch vrchních 7 až 10% dětí z těch ekonomicky politicky zajištěných rodin většinou je na soukromých školách. A nevím, kdo sledujete seriál na Netflixu Koruna, ale je tam jedna scéna v té druhé řadě, kdy Anthony Eden, prime minister v 50. letech, se vrací na Eton na svoji školu a tam mluví k těm studentům a říká, vedeme z posledních 40 premiérů britských, jich 16 bylo na Etonu. A mně tohleto přijde vlastně neudržitelný nebo neudržitelně nerovnostářský systém. V Americe, kde jsem studoval na soukromé škole, tak je to podobný. A v tomhle tom české školství má obrovský problém strukturálních nerovností, kde aspirace, vzdělání a vzdělávací aspirace rodiny extrémním způsobem determinují úspěch dětí. Ale jsou to problémy trochu jiného typu. A myslím si, že vlastně je s čím pracovat. A je s čím pracovat. Já nevím, jak bych s tímhletím v Anglii a Americe pracoval. Ptal jste se na anglosaský svět. Myslím si, že ty inspirace vzdělávací vlastně máme hledat jinde. Máme hledat například v Nizozemsku, podle mě ve Finsku. V Kanadě možná. Ta špatná zpráva je, že ten kontrast v tom, co se děje v těch třídách, je v tom mém zážitku poměrně velký. A to příklad, já jsem v 15 někdy měl štěstí, že jsem byl v Canterbury na střední škole a tam jsem přišel do hodiny literatury a to zadání bylo, vyber si 3 parťáky, tady kamarády, tady jsou dvě reklamy a zpracujte projekt, který popisuje, jakým způsobem verbálně tyhle reklamy manipulují se svým publikem, proto aby si to publikum koupilo tenhle produkt. A zatím na gymnáziu v Praze, odkud jsem přijel, tak jsme řešili jako formální rozdíly mezi barokním a renesančním slohem. A mně přišlo, že v tomhle tom jako přístupu toho, jaký kompetence se učí v té třídě, byla obrovská propast a vlastně velká nějaká setrvačnost toho českého systému, který extrémně souvisí s tím, jakým způsobem máme strukturovanou přípravu učitelů, který pořád se připravují podle mě tím obsahově zaměřeným způsobem a o tom se máme bavit. Vzal jsem se docela dost času, takže distanční výuku nechám na kolezích. Jenom jednu věc doplním. Vím, že tímhletím můžu některý lidi frustrovat, jo? Ale já si myslím, že COVID je příležitost, že odkryvá, exponuje spoustu věcí o českém vzdělávání, ale že to často nejsou ty, které jsou na povrchu. Že se fakt máme zaměřovat na to, jak to teda udělat, abychom díky covidu a tomhletom otřesu se mohli konečně podívat na ty úzký hrdla, na ty strukturální věci, což je například příprava učitelů, což je například kvalitní podpora vedení škol, které se jim dostává. Díky. Kryštofe, díky moc a toho času jste si vzal víc, ale stálo to za to. Díky moc za tu osobní zkušenost a dobrou zprávou další dnešního večera je, že už se k nám připojil Bob Kartous, CEO Prague Innovation Institute, takže dobrý večer. Dobrý večer, já nevím, mě slyšíte, já se omlouvám, neměl jsem využitelný odkaz, tak jsem až se moc dostal, tak jsem připojil. Chápeme to. Je dobře, že už jste s námi. Teďka nevím, co všechno jste stihl zaslechnout z toho, co už tu zaznělo, ale například jsem se na úvod všech ostatních panelistů ptala na to, co nás dělí od toho, abychom mohli jaksi s dobrým svědomím říci, že české školství už patří do 21. století. Takže stejná otázka na vás, pokud vás inspiruje. Já jsem zastihl jenom to, jak Kryštof Vosátka štíná strukturální nerovnosti, to je pravda, já myslím, že všechno bych podepsal. Mě trošku, a to se snažím v těch diskusích nadnášet, že pokud se bavíme o školství nebo vzdělávacím systému, tak se musíme nutně dostat mimo ten vzdělávací systém. Nestačí se bavit o něm, protože ten problém není vevnitř, ten problém je vně, ten problém je okolo. Jestliže se česká společnost nechce investovat více do vzdělávacího systému, tak to má nějakou příčinu a dle mého ta příčina spočívá v tom, že rozvoj vzdělávacího systému je něco příliš dlouhodobého, ten horizont rozvoje musíme vnímat v dekádách, podobně jako v energetice, třeba bychom se měli bavit o horizontu 2050, ale zatímco v energetice jde o zakázky typu dostavba Dukovan, tak ve vzdělávání jde vesměs a nejvíce o investice do rozvoje učitelů, případně do rozvoje lidského faktoru, což není zakázka, což je vlastně investice do veřejného zájmu. A jelikož česká společnost nectí do značné míry veřejný zájem, jelikož se chová stále jako posttotalitní, tak to v tomhle já spatřuju ten největší problém. A ačkoliv bych byl rád, kdyby se změna tohoto typu odehrála řekněme, jako v tom směru bottom-up, ze spodu nahoru, tak na to v současnosti příliš nevěřím. Takže pokud chceme, aby se rychle odehrála nějaká změna, tak se bude muset pravděpodobně spíše odehrát top-down. Někdo bude muset chytrými řešeními a chytrým způsobem tu změnu způsobit a zároveň to mět vysvětlit té společnosti, proč to je důležité. Ale za téhle situace si myslím, že to možné není, protože současná vláda raději investuje do kanálu Odra Labe Dunaj. Tak to je neslučitelné prostě dohromady. Tak, já bych se teď nerada vzdala odpovědi na tu otázku, která pořád visí v éteru a sice o čem vlastně vypovídá ten poměrně unikátní přístup, který zvolila teď česká vláda během pandemie, v rámci kterého bez příliš větších ostychů zavedla distanční výuku, což vlastně se v příliš velké řadě zemí nedělo. Tak o čem tohle vypovídá? Kryštof na to odpovídat nechtěl. Možná pochodím u Marie Čápové ze základní školy. Tak, tím, že vlastně došlo k pání nebo vůbec výuky směrem teda do toho prostoru digitálního, tak jsme byli nuceni nějakým způsobem na to zareagovat, takže se tam musíme dostat těm dětem. Samozřejmě jsme měli možnosti, kdy se tiskly metodické listy a pracovní listy, předávaly se žákům u školy, ale byli jsme si vědomí toho, že musíme nějakým způsobem je připojit tak, aby jsme se viděli přes ty kamery. A vzhledem k tomu, že naši žáci mají mobilní telefony, které umožňují propojení přes platformu, tak jsme zvolili jednu a pak jsme se spojili. Byl to vlastně takovej, bych řekla, pionýrský krok. Bylo to bez metodik, bez vedení, bez návodu, jak to máme dělat, ale myslím si, že učitel najde vždycky tu správnou cestu, jak posunout to vzdělávání směrem k žákovi. Ještě bych tu otázku hodila do pléna, kdyby na ní chtěl reagovat ještě někdo. A Kryštof nakonec chce. To není, že jsem nechtěl, to já jsem nevěděl, jak odpovědět. Jedna věc, která mě napadá, ano. Jedna věc, která mě napadá, je, že to, co mě frustruje teďka jako celý situace v Česku, a tuším, že to mám podobně tady s kolegama, je, že na mě to působí tak, že ty kroky vlády jsou poměrně na datech nezaložené často. A například světová data o tom, jakým způsobem se šíří COVID ve školních třídách nebo jakým rizikem je prezenční výuka, tak nějak máme, ale vlastně ty kroky na to moc nenavazují. O tom nevím, co dalšího říct, jenom bych k tomu doplnil, že to je takový jako symptom toho, v jaký situaci teďka v tom českém vzdělávání jsme, podle mě. Ta dobrá data na to, co se tam děje, a jak to dopadá na učení žáků a jak to dopadá na kvalitu učitelů, my prostě nemáme, nebo jich máme hrozně málo. Takže my vlastně ani nevíme moc, podle čeho se rozhodovat a skoro ani od čeho se odrazit, když chceme odpovídat na otázku, kterou tady přináší Zdeněk, co od té školy chceme, tak my ani nevíme, co nám teďka dává, proč a nedává, protože my na to máme hrozně špatný data. Citát z webu učimeonline.cz. Přechod z běžné výuky do online prostředí může být náročný, proto rychle a individuálně zprovozňujeme online výuku na školách, ukazujeme učitelům, jak učit online a zajišťujeme počítače pro děti, které je potřebují. Tak mě zajímá, jak dobře české školy tu distanční výuku zvládají a zvládaly. Pochopitelně asi ta data průběžná, pokud nějaká jsou, nebudou úplně vyčerpávající, ale co jste tak průběžně dokázali zaznamenat, by mě zajímalo. Evo? Já si doplním, že když ten citát je od nás učinou, tak my rozhodně nevnímáme tu technologii jako ten cíl, ale ve spoustě případech to byla ta nutnostní potřeby se právě spojit nějaký podobě s tím žákem a ne ani tak z pohledu výuky, ale z pohledu sociálního kontaktu. To znamená v podstatě technologie a vlastně, jak jste se na to ptali předtím, ta distanční výuka proto byla jednoduchá. Chceme děti dostat domů, učitel sedí doma, jak se ty děti jako spojit. To znamená, že nebyla to žádná jako řízená aktivita. A v tomhle kontextu si myslím, že to spousta těch škol a spousta těch rodičů zvládla jako velmi dobře, protože ať neměli k dispozici žádnou metodiku, ať vlastně pro ně bylo velmi složitý přenést tu frontální výuku do toho online prostředí, protože často ten učitel mohl být ten nejslabší a nejméně technicky kompetentní v určité třídě. Takže pro ně je to úplně jiná změna a dynamika v té třídě. Tak myslím si, že spousta těch škol, ale hlavně těch učitelů a rodičů si s tím poradilo dobře. Ale myslím si, že z pohledu jako dat je to samozřejmě hodně individuální a záleží i na tom, kde se ta škola nachází, v jaké lokalitě, jestli to je sociálně vyloučená lokalita, nebo jestli to je segregovaná škola. Že to hodně individuální a záleží na té podpoře právě toho prostředí té společnosti, a záleží na tom nastavení těch rodičů a to, jak vlastně vnímají tu důležitost toho vzdělávání. Teď jednou z mírných nevýhod tohodle online formátu je, že já průběžně nevidím výrazy ve vašich tváří, kdyby případně chtěl někdo protestovat nebo se vehementně hlásit, tak to je jenom taková technická poznámka. Ano, Zdeněk se krásně hlásí, tak takhle já to vlastně vidím jenom v momentě, kdy jsem vidět já a kladu ty otázky, tak vidím vás. Tak Zdeňku, prosím, reagujte na co potřebujete. Já jsem vlastně jako jenom chtěl zareagovat, ještě já se možná dá do kontextu tu otázku, kterou byste kladla předtím, že vlastně jako v České republice ty školy podruhé vypnuli víc než vlastně jako někde jinde. Já myslím, jako, že to může být právě důkaz toho, že to vlastně jakoby vedení toho státu vlastně jako nevidí tu jakoby to, co to vlastně jako způsobuje i z hlediska toho ekonomického. Dan Minich se pokoušel vlastně jako v tom jarním období vyčíslovat ty ztráty, které to vlastně jako bude mít, ale on to bude mít vlastně jako ztráty za mnoho vlastně jako let, protože ten vlastně jakoby ten výpadek vlastně se projeví opravdu u těch dětí v okamžiku, kdy vlastně jako budou někde dál a vlastně jako zjistíme, kde tam vlastně jako došlo k té poruše. Ale vlastně jako pro nás tuhle chvíli je jako jasný, když vypneme tu ekonomiku, tak kolik nás to stojí vlastně jako každý den, ale když vypneme to školství, tak vlastně jako ta ekonomická vlastně jako ztráta je vlastně jako velmi špatně vlastně jakoby dohledatelná. Jo, takže jako tady z toho hlediska si myslím, jako, že je problém i to, co jste vlastně jako říkala, jestli to je vlastně jako prioritou, není prioritou, tak možná ta nevědomost a zase ty data, o kterých mluví Kryštof, jsou to, co vlastně jako nám chybí, aby jsme se vlastně jako mohli dobře vlastně jako rozhodovat. Na druhou stranu prostě jako že když se to vypínulo podruhé, tak tam vlastně jako pan ministr vlastně jako prohlásil, že vlastně jako v kontextu toho, co viděl za vlastně jako modely, tak vlastně jako ho to naprosto jasně přesvědčilo, že ty školy se musely vypnout, i když pořád jako bojoval za to, aby se nevypínaly. Takže ale vlastně jako nikdy se potom ty modely k nám vlastně jako nedostaly, nebyly zveřejněný a je to vlastně jako by ta hra nejasná, netransparentní, kterou vlastně jako v tuhle chvíli máme. Ale druhá strana té mince je, že opravdu jako kdyby ten posun, který to vlastně jako přineslo z různých hledisek, z hlediska i těch IT kompetencí vlastně jako učitelů, je obrovský skok, který vlastně to školství v současné chvíli udělalo, a to si myslím, jako, že je vlastně jako nutný si vlastně jako zase započítat na tu pozitivní stránku toho současného stavu. Jenom taková skoro provokativní otázka. Je tu někdo, kdo by se chtěl přístupu české vlády v téhle situaci a v oblasti školství zastat? A Bob Kartous možná. Ne, já se nechci zastávat. Já chci jenom doplnit to, co říkal Zdeněk. Byť souhlasím drtivě většině s tím, jakým konkluzím dochází tam Minich v svých výzkumech, tak je nutné si uvědomit, že to, co on udělal, tu analýzu, tak ta vychází z jednoduchého srovnání počtu neodučených hodin, neodučených dní a měsíců, které se dají jako v tom celkovém počtu, řekněme, doby strávené vzdělávacím systému přepočítat na nějakou ekonomickou přidanou hodnotu, jo? Což ale nebude problém všech. Jo? To bude problém jenom zejména těch dětí, o kterých mluvil Kryštof, to, co jsem zaslechl, těch, které žijí v sociálně, řekněme, slabém prostředí, a tím pádem oni pravděpodobně ten handicap nikdy nedoženou, zatímco u některých dětí vůbec žádnému handicapu nedošlo. Jo? A čímž chci navázat ještě na něco jiného, na to, jaká obrovská asymetričnost v tom vzdělávacím systému je. Zatímco na jaře byly školy, které už 13. března najeli na plnohodnotnou distanční výuku, plnohodnotné distanční vzdělávání, tak ještě dnes pořád, jako v průběhu podzimu, existovaly školy, které se s tím velmi těžko vyrovnávaly. A ta asymetričnost je velmi symptomatická pro český vzdělávací systém. Že to je důležité si uvědomit, že to jsou velké rozdíly mezi školami, mezi řediteli, mezi učiteli. Ne všichni se dokázali adaptovat do dneška. A myslím, že něco podobného se děje samozřejmě i v rodinách. Ano, jsou rodiny, které se s tím vyrovnaly v celku jednoduše, a rodiny, které vůbec. A co se týká přístupu vlády, samozřejmě spousta iniciativ upozorňovala na to, že se rozhoduje bez potřebné datové analýzy. To je otázka, jestli ty data byly k dispozici a pouze nebyly zpřístupněny, nebo byly k dispozici jenom v nějaké omezené podobě a jako absentovaly. To rozhodování bylo tak trochu mechanické. Já třeba vůbec nerozumím tomu, proč musely být zavřeny školy úplně, proč třeba děti v prvních a ve druhých třídách nemohly pokračovat v docházce. Myslím si, že v tom mýtickém R by se tady tohle projevilo pravděpodobně nějakou jako mírnými hodnotami, pokud vůbec. Tím pádem nemusely být školy zavírány úplně. Tak se dalo přistupovat k řešením v oblasti vzdělávání, omezování vlastně prezenčního vzdělávání i na jaře. Takže tam spíš to rozhodování bylo takové, řekněme, jako zjednodušené. Jo, s tím nemuselo být. Tak bohužel tu mezi námi není hygienik ani epidemiolog, takže těžko říct, ale hlásí se Marie Čápová. Já samozřejmě souhlasím s tím, co řekli moji předřečníci, jenom bych chtěla doplnit to, že na začátku, když se to stalo vlastně v té první vlně, tak nikdo netušil, jakým způsobem to bude vlastně jako nastaveno. Já si myslím, že to, co se stalo teďka v té druhé vlně, tak my jsme si v první vlně vlastně nějakým způsobem jsme vyhodnotili, jak probíhala ta online výuka v rámci té první vlny. Tam skutečně došlo k tomu, že jsme načerpali nějaké informace, zkušenosti z toho, jak v onlineu pracovat, jak s těmi dětmi mít kontakt a samozřejmě jsme se snažili zapojit co největší počet žáků. I na naší škole bylo to, že některé děti jsme prostě do toho online prostoru nedostali. Ale nicméně jsme s nimi v kontaktu byli při předávání těch informací u školy. A to, co se stalo teďka v té druhé vlně, tak my už jsme na to byli připraveni. To znamená, že všichni učitelé začali učit online hned od prvního dne, kdy byla ta škola zavřena. A v ten moment už jsme ale měli materiály od ministerstva školství, které byly konzultované už od srpna. Takže ne, že to ministerstvo školství nebo vláda vlastně nám neumožnila informace. Umožnila, my jsme ty informace měli a pracovali jsme s nimi jako ředitelé škol a tím pádem jsme byli připraveni. Ale to, co řekl Bob, je důležité to, že každá ta škola je jinak připravená na připojení, co se týká konektivity. Takže jestliže něco potřebuji zkoušet ve škole, potřebuji k tomu konektivitu plnou nastavenou tak, abych v té škole mohla s těmi dětmi vlastně provádět jednotlivé úkony. V případě, že by došlo k distanční výuce, tak aby jak učitelé, tak děti měli možnost vlastně ověřit ty svoje zkušenosti, které získají ve škole, doma potom v praxi. My jsme samozřejmě podávali pomocnou ruku jak rodičům, tak i žákům, ale ty žáci jsou někdy před námi. Takže vlastně ten, kdo se tam v té celé situaci učil, jsme byli my učitelé. Jedním z tematických okruhů tohoto panelu je, a teď to přečtu tak, jak to organizátoři sepsali, aktuální a moderní přístup ke vzdělávání, výuka jednotlivých předmětů základních škol, mírný přesah na mateřských školách, středních školách a vysokých školách. Tak mě zajímá, co si pod tímhle každý z vás představuje. Eva Pavlíková. Děkuju, teda, že nemůžu začít. Já myslím, že to je jako hrozně... myslím, že to je hrozně těžká otázka, protože si myslím, že už to slovo moderní je pro každého úplně něco jiného. Pro někoho je moderní to, že bude v komunikaci se svojí školou jako 2x týdně a bude mít možnost se tady vzdělávat. Pro někoho je to o tom, že vidí se s dětma každý den, tak já si myslím, že když tady syn krmí, tak je to skvělý. Dobrou chuť. Že si myslím, že to je jako, hrozně záleželo to, co jako je ten spojovatel, je to... aby s tím, co je to moderní, byla vlastně jako srozuměný jak ten student, tak ta škola, tak i vlastně ta rodina. Protože vlastně jako v tomhletom pohledu jenom ve chvíli, kdy všichni rozumí tomu, co je toto moderní a co je vlastně pro ně vyhovující, tak si myslím, že se jako dobře v tom systému můžou cítit. Takže je to hrozně široká otázka a lepší upřesnění si k tomu nemám. Děkuju. Takže by navázal třeba Zdeněk? Já mám pocit vlastně, jako, že to slovo moderní, aspoň z mých zkušeností, velmi vlastně jako učitele provokuje, protože když se opravdu jako podíváte do starých metodických, tak oni se vlastně jako v nějakých cyklických vlastně jako obdobích nějak opakují. Samozřejmě se můžeme bavit o těch technologiích, které přinášejí úplně jakoby jinou jakoby možnosti, ale jsou to prostě jako prostředky. Já za sebe vlastně jako vnímám jakoby ten progres, který by měl vlastně jako nastat nejvíc na straně aktivizace vlastně jako dětí a vtažení do toho procesu vlastně jako učení. To, že vlastně jako v tuhle chvíli jako z čísel víme, že 75% času děti v tradičním jakoby pojatým vzdělávání, který vlastně jako zažívají na českých školách, vlastně jako čistě poslouchají. A jen těch zbytých 25% jsou v nějaký jakoby interakci, něco vlastně jakoby dělají. Já si myslím, že by se to mělo vlastně jako obrátit. 75% času by ty děti vlastně jako měly vytvářet nějakou aktivitu, měly by prostě jako něco dělat sami, vlastně jako ve spolupráci se svými jakoby spolužákama, s expertama, diskutovat, prostě hledat nějaké věci a tak dál. Takže jako v okamžiku, kdy se toto projeví vlastně jako ve školách, kdy tam vlastně jako ta aktivita nastane, tak si myslím, jako, že se posuneme výrazným způsobem jako někam dál. Ale to vlastně jako souvisí právě i s tím, co vlastně jako zmiňoval Kryštof, vlastně jako jsou připravovaní učitelé v tuto chvíli na tu výuku. Je to vlastně to, že jejich jako zadáním je vlastně jako předat co největší množství jako znalostí z těch učebnic a aby vlastně jako to dostali vlastně jako k těm dětem. A tohle to je věc vlastně jako kterou potřebujeme opustit. A neříkal bych tomu moderní. Prostě bych říkal, jako, že to je prostě nějaký posun v tom, jak jakoby chápat to, co je vlastně jako učení a výuka. Zdeňku, díky moc. Vy jste správně připomněl, že vlastně v úvodním svém vstupu Kryštof už o tomhle mluvil, takže když mi to Kryštof odpustí, tak ho teď z téhle otázky vynechám z časových důvodů a zamířím za Marii Čápovou. Pro mě a mé kolegy moderní znamená změna způsobu toho vyučování. Takže každá ta hodina, která je vedená, tak moji kolegové, a myslím si, že to je i na jiných školách, úplně stejně, vymýšlejí jiný způsob výuky, jak je to změna v rámci uspůsobení třídy, rozložení lavic nebo učení v jiném prostoru, tak aby ty děti vnímaly i, že změna prostoru může souviset s tím přijímáním informací, vybavováním těch informací. Samozřejmě pracujeme i na tom, aby tu hodinu vedli učitelé metodicky jinak, aby se tam měnil vlastně jakoby postup. Ale to, co vnímám, je možná na jiných školách nesvoboda v myšlení a práci a tvoření toho učitele. Ale nevím, jestli to skutečně tak je, nebo jestli to je jenom z mého pohledu. Tak a ještě poprosím o pohled Boba Kartouse, jak překonat tu posttotalitní mentalitu, o které mluvil v rámci moderního aktivního přístupu. No, to nejde jednoduše. To je nějaká paradigmatická hodnotová změna, která se v té společnosti odehrává po dekády. Ralf Dahrendorf, německý sociální filozof, upozorňoval, že to trvá 60 let, což jako eufemisticky popsal, že obě generace, které jsou tím nějakým způsobem postižené. Paní Čápová, progresivní ředitelka školy, tak popsala, že prostě někde se to děje. Ono se to neděje, jako v nějaké jednotné vlně. To se děje prostě tak, že vznikají nějaké ostrovy pozitivní deviace, které postupně začínají převažovat, anebo taky ne. Prostě ta paradigmatická změna nemusí být nutně vést jedním směrem. Jak vidíme, je možné vlastně, jsou možné různé reverzní procesy, jak vidíme třeba v Maďarsku nebo v Polsku v současnosti, jo, kde se vrací jako zpátky že, k nějakým autoritářským modelům vládnutí. Takže my si nemůžeme být úplně jistí, že jako držíme ten směr, ale musíme se snažit o nějakou akceleraci v tomhle případě. A proto se vracíme k tomu, že si myslím, že vlastně jako je rychlejší v současnosti v té velmi rychlé, proměnlivé, turbulentní době, velmi dynamické, tak si nejsem jistý, jestli můžeme jako vůbec dovolit čekat na to, že česká společnost během nějakých dalších 3 dekád vzpamatuje a zjistí, že vzdělávání a vzdělávací systém je to nejdůležitější, do čeho investovat prostředky. Takže domnívám se, že skutečně musí dojít ke změně z hlediska jako politických impulzů, které směřují dolů. Prostě, když se podíváme na spokojenost, jakákoliv změna ve vzdělávacím systému je závislá na politické objednávce, protože to je vlastně obrovský komplex politický. Tím pádem musíme očekávat, že ta politická objednávka přijde, ale nepřijde v okamžiku, kdy většina lidí je spokojená, většina voličů. Já nemluvím o rodičích, ale mluvím o většině dospělé populace v České republice, což se cyklicky potvrzuje v průzkumech CVVM každé září. Ten letošní, to se předpokládám, že dopadl, takže skoro 80% lidí je spokojených. a tím pádem neexistuje poptávka. Takže při troši štěstí se dočkáme změny politického systému a pak třeba i nějakých větších impulzů směrem do toho vzdělávacího systému. Větší investice, jiný způsob výběru a přípravy učitelů a ředitelů, změna v obsahu vzdělávání v rámci cílů strategie 2030, která mimochodem zase je relativně slušně napsaná, ale těžko říct, jak dopadne implementace v období snižování rozpočtových výdajů s půlbilionovým schodkem na hrbu. Ano, ta vámi zmíněná strategie 2030, to znamená vládní dokument, se připravovala 2 roky. Zajímá mě, jak dobře, kvalitně podle vás reflektuje všechno to, co tu dnes padlo. Kryštofe. Pardon, Emo, já jsem zpožděnej dneska. Já se asi nenechám vynechat u té předchozí otázky. Na strategii 2030 plus znova si myslím, že můžu zareagovat líp moji kolegové. Ta otázka byla takový vystřelení bombitkou. Jo? My to docela dobře víme už. Vzdělávání pro 21. století jsou pro mě 3 věci. První věc je, potřebujeme takové vzdělávání, které vede děti k tomu, že můžou objevovat sebe a svět, poznávat se, žít s ostatníma, spolupracovat s nima, mimochodem i s ostatníma z jiných částí společnosti a nacházet nějaké uplatnění ve světě. Pokud to chceme, tak my se takhle potřebujeme chovat i k těm učitelům a k těm ředitelům. To svinstvo toho je, že tohle to není legislativní změna, tohle to není ani změna, kterou zařídí tady nějaký startup nebo nějaká nová metoda technologie. Tohle je kulturní změna, která přesně tak, jak říká Bob, se děje desetiletí a desetiletí. A my se z toho nevyvlíkneme. A myslím si, že ta překážka k tomu, abychom měli teda, říkejme tomu klidně moderní vzdělávání, já to slovo nemám moc rád, je často netrpělivost. Protože tahle ta změna fakt trvá. Protože o tom, co lidi považují za důležitý a jestli a jak podle toho jednají. Strategie 2030 plus, já tady klidně budu omílat dál svůj kolovrátek, jo? Ne, to prosím nedělejte. To, co se bude dít v českém vzdělávání, není závislý na tom, co je napsané v nějakých papírech, anebo je na tom závislý jenom do nějaké míry. Takže, a myslím si, že už Bob se toho dotýkal, mně přijde strategie 2030 plus kvalitně připravená, vlastně hodnotově, profesně souhlasím s tím, co je tam napsaný. Ten kámen úrazu, na který to naráží, je implementační a je to o tom, jakým způsobem ty věci, které jsou tam napsané, se opravdu propíšou do toho, aby lidé jako paní Čápová potom to skutečně pocítili jako podporu na svých školách a ne jako nějaký nový požadavek, který přichází. Pokud by ještě někdo chtěl tuhle strategii komentovat, tak se hlašte, jinak navážu další otázku a sice taková věc, co mě osobně vlastně zajímá dost, a to je, proč na českých mateřských školách a prvních stupních působí téměř výhradně učitelky a jen minimum mužů učitelů. Zeptám se asi logicky ředitelky základní školy. U nás na prvním stupni, když to spočítám, tak působí 6 mužů. Je to rarita, ale já mám ve škole hodně mužů, což jsme samozřejmě rádi, protože je to jiný způsob vnímání celého toho procesu. A proč na jiných školách to tak není? Teď momentálně nevidím důvod. Dřív jsem si myslela, že to je finanční záležitost, to znamená muži, kteří vystudují pedagogickou fakultu, potom vlastně pokračují v profesním životě někam na jiné pracovní pozice a to je z důvodu budování kariéry, protože ve školství, a teď když se pustím do nějaké debaty nad kariérním systémem, což teda samozřejmě nechci, protože vnitřně se mi to nějak úplně nelíbí, protože by to udělalo v podstatě jenom závod na těch školách. A to, co by se stalo potom vlastně s tím výukovým procesem, by to byl závod. Takže tím bych jako kariérní řád na školách, ale pro ty muže, kteří odchází potom mimo školství, tak vlastně si myslím, že to tenkrát byly finanční prostředky, ale myslím si, že dnes ještě pořád na tom začátku ty finanční prostředky nejsou tak vysoké, ale v momentě, kdy učitel získá praxi a má teda odučená léta, tak samozřejmě finanční prostředky mzdové stoupají. Dneska už je to ošetřeno vlastně tím, že máme větší možnost jako ředitelé školy odměňovat učitele za práci nad rámec pracovních povinností. A to je pro mě jako ředitelku školy, která teda tam má trošičku dynamičtější vývoj do všech oblastí, tak pro mě je to teda velká podpora, to musím říct, protože pak mám radost toho, že ti lidé získají finanční prostředky, které si skutečně zaslouží a já jich mám dostatek. Je 18:06, což znamená, že asi za čtvrt hodiny budu muset tuhle panelovou debatu ukončit, ač velmi nerada. A to zároveň znamená, že bych ráda dala prostor výrazně aktivním lidem na Slido.cz, kteří se vás budou ptát na lecos. Čili poslední otázka z mé strany. Kde bychom se mimo tuhle zem podle vás mohli, co pokud jde o vzdělání, inspirovat? Kryštof mluvil o Nizozemsku, Finsku, Kanadě, tak proč zrovna tyhle tři země? A pokud by někoho z vás napadla nějaká čtvrtá, pátá, tak se mi potom přihlašte. Kryštofe, máte slovo. Jo, no tak ve Finsku si myslím, že to fakt vzali ze správného konce, a to, jak to zařídit, aby se učiteli stávali pokud možno ti nejlepší z nás, protože to je tak důležitá profese, že tohleto, že učiteli se prostě musí stávat nejlepší z nás. A 30 let na tom pracovali a vyrobili tam systém, který je postavený na důvěře, který je postavený na tom, že si lidi fakt věří tomu, že škola má nabízet rovný šance všem dětem. Tak Finsko je prostě zajímavý case. V Kanadě, v provincii Ontario, se podařila zajímavá systémová změna na počtu asi 5000 škol, což je skoro stejný počet škol, jako máme v Česku. To probíhalo v 2005 až 2015. A na ty výsledky se tak jako čeká, ale z hlediska strukturálního je to dobrá inspirace. Nizozemsko, tam je dlouholetá tradice některé třeba reflektivní praktiky, které používáme v Učiteli na život, tak jsou zakořeněné v nizozemském vzdělávacím výzkumu. Mm-hmm. Příkladů je určitě víc. Děkuji moc. Doplním k tomu takzvanému ontarijskému receptu na školství, že v rámci rešerší na tuhle dnešní debatu jsem narazila na článek na Aktuálně podepsaný Zuzanou Hronovou, takže pokud to někoho zaujalo, tak se můžete dál v tomto vzdělávat. Ještě někoho napadá, kde bychom se jako Češi mohli inspirovat? No, mě napadá vlastně jako by v tom... Zde někdo začal, pardon. Posloucháme. Mě jenom vlastně jako napadlo, že tady ty státy jsou samozřejmě jako byly jako jinak vlastně jako strukturovaný jako tou jakoby historickou záležitostí z těch postkomunistických. Je vlastně jako zajímavá v tuhle chvíli je zajímavé Estonsko, které vlastně v těch mezinárodních průzkumech vlastně jako vyskočilo vysoko a je to vlastně jako tím, že vlastně jako dali taky nějakou prioritu tomu vzdělávání a vůbec vlastně jako různým tématům, včetně vlastně jako digitalizace, což jako je známý, tak vlastně jako je to zase jakoby jiná zajímavá inspirace, jak na to šly nějaký jakoby postkomunistický vlastně jako státy. Mm-hmm. Ještě Bob Kartous něco chtěl? No, toho Estonska je ten důvod pravděpodobně zase jako exogenní, jo? Ten není jako vnitřní, jo? Protože Estonci jsou ve podobném situaci jako Finové a od těch Finů se učí teda, jakým způsobem budovat svou rezilienci, jo? Společenskou, bezpečnostní, ekonomickou. A vzdělávací systém, vzdělávání je to prostředkem. Ale určitě se dá inspirovat, no, leckde, jo? Ve Švýcarsku se dá inspirovat tím, jakým způsobem je provázáno odborné všeobecné vzdělávání třeba, jo? A další. Jo. Ale mně přijde, že vlastně ten český vzdělávací systém je tak jako poměrně jako antagonistický vůči těm zahraničním příkladům je vlastně lepší dle mého hledat ty aplikace v tom českém vzdělávacím systému. Tady kromě školy Brné Marie Čápovou najdeme další, řekl bych tak jako v počtu desítek, které jsou zajímavé a které vlastně mohou sloužit jako, řekněme, inspiraci, která je vyrostla v tom systému, což to pak lépe replikuje dál, protože to odmítá. Tak a máme 10 minut na to slibované Q&A, takže rovnou vystřelíme. Dotaz ke zmiňovanému handicapu. Nebude pro děti schopnost fungovat digitálně a na dálku daleko užitečnější pro praxi než ty v uvozovkách prošvihnuté znalosti? Tak, kdo se toho chopí? A Marie, to vypadalo jako zdvižená ruka. Já si myslím, že důležitý z celého toho, co jsme teďka, čím jsme prošli, tak je důležitý to, že ty děti získaly určitou dovednost, kterou si nesou dál do života. My, když nějakým způsobem pracujeme v rámci vyučování, tak všechno máme postavené na hodnotách, všechno máme postavené na dovednostech. To znamená to dítě, které se vzdělává, a je úplně jedno, jestli to je na prvním stupni, druhém stupni, střední škole, by mělo v těch stupních získat určitou dovednost, která odpovídá jeho rozumovým a fyzickým schopnostem. Jestliže my budeme nastavovat malé cíle, tak ty děti budou toho umět málo. Ten učitel je ten, který nastavuje cíl. A ten výstup by měla být ta dovednost, kdy to dítě vlastně získá i vnitřní hodnotu z toho, že něco umí, že to zvládá, že je v tom výborný, a taky je důležité to, že musí potom kooperovat v rámci týmu a vědět, kdo v tom týmu je výborný a má dovednost pro něco a ten druhý, že má zase pro něco jiného. A v momentě, kdy potřebujeme spolu udělat jeden úkol nebo mít jeden cíl, tak se musíme propojit a ty dovednosti spojit. Tohle vlastně by mělo být to, co by mělo tvořit tu školu. Ano, Kryštofe? To je moc pěkná otázka, protože ta odpověď je klidně nejspíš, nebo klidně ano, možná ano. Tak to je jedna odpověď, ale ta druhá odpověď je extrémně pravděpodobný, že ta disrupce zvýší ty nerovnosti, které už tam existují. Na jaře například asi přes 10 000 dětí úplně vypadlo z toho, takže se vůbec nic jiného nenaučili, ani nějaké tady nakládání s digitálníma technologiemi, protože prostě škola pro ně přestala existovat a vrátili se do toho často hodně náročného domácího prostředí. Takže hezká jako kontrární otázka, odpověď je možná ano, ale disproporčně nejspíš ti, kteří už byli znevýhodněni. Tak. Tak, další dotaz a opravdu moc děkuji za tu zvýšenou aktivitu na aplikaci Slido. Jsme hrozně rádi, že nás sledují aktivní lidé, zvídaví lidé. Do jaké míry přehnané očekávání od technologií naopak narušují pokrok ve vzdělávání? Máte s tech failem v praxi osobní zkušenost? S čím můžete to prosím zopakovat? Ano. Do jaké míry přehnaná očekávání od technologií naopak narušují pokrok ve vzdělávání? Máte s technologickým failem v praxi osobní zkušenost? No jasně. Si můžu vzít. Můžu? Evo, pustíme Evu ke slovu. Děkuju. Spíš jsem jako jenom chtěla říct, že technologie není to řešení. To si myslím, že jako z tohohle pohledu to očekávání si v tom jako nastavujeme my sami. Protože i ta předchozí otázka, jestli ta kompetence, že když děti budou online, naučí se víc, to, že sedím s někým v hodině online, mě nic nenaučí. Myslím si, že to, co mě to může učit, je právě to, že se vám učit jako v velké míře samostatnosti. Takže já si myslím, že jako to přehnané očekávání si do jisté míry nastavujeme jako společnost sami, kde máme pocit, že je buď výuka fyzická nebo výuka online, ale mezi tím nic takového není. Takže to si myslím, že jenom jako o nás, jak to vnímáme, tu technologie silně. Mm-hmm. Kryštofe? Jo, budu rychlej, Bobe. Podle mě to byla hodně velká překážka, tak třeba 10-15 let teďka. Já jsem zažil v Anglii, v Londýně prostě byla iniciativa chytrý tabule do škol. Miliardy a miliardy proinvestované na tom, všude byly interaktivní tabule. Podle mě to s tou kvalitou vzdělávání neudělalo skoro nic, protože nakonec Možná ještě paradoxně ta výuka byla ještě frontálnější, než předtím byla, protože najednou to všechno byly jenom PowerPointové prezentace. A ta implementace byla hrozná. A já doufám, že se od toho jako triviálního technooptimismu začínáme vzdalovat teďka, protože technooptimismus je prostě chudá ideologie, chudá teorie pro to, když chceme opravdu zlepšovat vzdělávání. Takže ano, je to občas překážka, protože to vypadá jako, že nám to všechno vyřeší. Přesně jak říká Eva, nevyřeší. Mm-hmm. A ještě Bob Kartous se hlásil? Souhlas, já myslím, do toho technooptimismu jsme ustoupili velmi rychle, aspoň ti, co sledují ten děj. Nicméně, myslím si, že je potřeba se rozlišovat. Jo? Já považuji třeba za naprosto zbytečné, jakkoliv vlastně se snažit děti v předškolním věku nebo začátku školního věku vlastně vést využívání technologií, zejména v tom předškolním věku, mi to přijde úplně nesmyslné. Existují už výzkumy, které naopak vlastně vytváří nebo ukazuje tu hrozbu, kdy děti jsou příliš často vystavované obrazovce, tak jako to má evidentně nějaké vývojové dopady na jejich mozek, na soustředěnost a na pozornost a tak dále. Ale na druhou stranu třeba s zvyšujícím se věkem si myslím, že je naprosto nutné a klíčové technologie vhodným způsobem integrovat do výuky, ne jako předmět, ale jako určitý nástroj, který používáme stejně jako používáme jazyk. Jo, tak podobným způsobem bychom měli s tím pracovat i ve vzdělávání, protože internet a dostupnost informací naprosto radikálně navždy změnil přístup k poznání a tím pádem my se potřebujeme jako přenést přes představu, že škola přináší informace, které jinde nejsou dostupné. Jo, což se pak projevuje, protože dneška, když učitelé dávají zadání domácích úkolů, tak se pak přitekají, že jim to studenti přinesou okopírované z Wikipedie, no, ale to není problém těch studentů, to je jejich adaptace na tu současnost. Jo. My nutně musíme posunout pedagogické metody v rámci toho, co umožnily technologie z hlediska přístupu k informacím. Tak a ještě jeden dotaz ze Slidu, tímto se omlouvám všem ostatním, na které se nedostalo, ale určitě vám někdy někdo zase v rámci podobné konference odpoví. Takže jak vnímáte prostupnost do profese? V jiných oborech je běžné naskočit v průběhu pracovního života. Jak naskočit do školství třeba ve 40 a nebýt za to bit? Hážu do pléna. Přihlašte se do Učitele na Živo. Výborně. Existuje ještě jiná cesta. Přesně pro vás. A ještě Marie zřejmě hledá 7. učitele do své základní školy. Pokud jste muž, můžete pracovat v Ústí nad Labem. Je to výhoda, protože nesete sebou zkušenost toho předchozího zaměstnání a máte na ty všechny činnosti, které děláte potom v rámci vyučování, jiný pohled. Takže u mě je to výhoda. A pokud teda ten člověk myslí nebýt za to byt finančně, to nevím, jak to myslel. Potřebujeme lobovat politiky, aby opravdu naplnili své sliby vizaví platy učitelů. Ideálně je překonali. Tak, milí panelisté, ano, ještě Zdeňku. Jenom doplnil, že opravdu jako přinášet do škol vlastně jako zkušenost vně těch škol je jako neuvěřitelně jako potřebný a důležitý. Takže jako lobuju za to, co tady říkala paní ředitelka, prostě jako ty lidi, kteří mají nějakou zkušenost a mají chuť vlastně jako do ty školy, ať se vlastně jako snaží a přijdou tam, pro mě to je jako obrovská příležitost. Mně je to hrozně líto, ale vlastně se s vámi v tuhle chvíli musím rozloučit. Moc děkuju za fantastickou výřečnost, kterou jste prokázali všichni. Jsem tím mile překvapená, byť jsou mezi vámi slavní extroverti, ale nečekala jsem to takhle skvěle od všech. Takže moc děkuju za vyčerpávající odpovědi. Byť je jasné, že kdybychom tu byli 4násobek času, tak to bude i jaksi kvalitativně 4násobné. Takže se budu moc těšit někdy příště. Hezký večer vám všem. Doufám, že budete sledovat i další panel, kterým vlastně navážeme v zápětí. Mějte se moc hezky. Děkuju.